jsem tě našel, uzřel jsem hrubou, neskrocenou moc. A kromě ní i něco v skutku nevšedního. Něco uvnitř mě tu bylo vždycky. Probudilo se to. Potřebuju pomoc. Tak hrubou sílu jsem viděl jen jednou. Tehdy mě dostatečně nevyděsila. Teď už ano. Nech minulost zemřít. Zapij. Jestli musíš. Jen tak se staneš tím, čím se stát máš. Již brzy. My jsme jiskra, která zažehne plamen, co spálí první řád. No tak! Tohle nedopadne tak, jak si myslíš. Naplň svůj osud. Potřebuju někoho, kdo mi ukáže cestu. Poslední z Jediů v kinech od 14. prosince.